Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás zase jeden experiment z XXL vlnou. Mám tady polštář, který nemá žádný potah, ale mám tady tuhle XXL vlnu, kterou možná už znáte z jednoho z minulých videí. A k tomu háček 25 velikost a 250 gramů téhle vlny, to jsem si teď nově namotala a myslím, že mi jedno klubíčko nevystačí, no uvidíme, je to opravdu pěkně tlustoučká vlna a nejdřív začneme řetízkovými očky. Na tu délku nebo šířku toho polštářku. Tak jedno očko už mám. Dva. Tři. Čtyři. Pět. A ta vlna se tedy docela špatně drží v ruce, takže tím pracuji spíš takhle. Sedm. Ještě není dost, myslím, že tak 10 oček budeme potřebovat. 8, 9, 10. A to vypadá docela dobře, že to je tedy přes tu celou šířku toho polštářku. A teď vezmeme jedno očko do výšky a půjdeme nazpátek a to uděláme v pevných očkách. Takže tady a skrz obě očka a přitáhnout, protáhnout a skrz obě a teď znova přitáhnout a skrz a docela rychle se nám to rozrůstá a teď zase přitáhnout. Na začátku, nebo tedy na konci téhle řádky. A myslím, že to vypadá docela pěkně. A teď ještě poslední očko. Tak, a to bylo tedy to poslední očko a tady mám přízy a ještě do tohohle očka vlastně přemostím vlastně tuhle stranu a na té vlastně jakoby zadní straně budu zapichovat sem a budu vlastně tedy lícovou a rubovou stranu. To potom je takhle dělat dookola. A tady vlastně zapichuju sem, jak vidíte. Tady se to dá ještě trošku vytáhnout. Se tam líp zapichovalo. Tak. A tady máme ještě řetízkové očko a teď nebudu vlastně přidávat, ale budu vlastně tady je ten základ a já budu vlastně háčkovat dookola bez přidávání
prstem a budu dělat pevná očka. A se to vlastně bude tvořit do takového vlastně toho obalu, abych řekla. Ještě takhle dokola. Kolem toho základu. Tady už je to vlastně hezky vidět, kam ten polštářek přijde. A pokračuju dál v pevných očkách. Tady mám malý update, po jednom klubíčku to vypadá takhle, tady máme otvor a to se vlastně vytvořilo tak, že jsem už nepřidávala a že jsem tady vlastně udělala ještě jedno očko navíc a teď do toho zkusím dát ten polštářek. Tak. A je to zhruba půlka toho polštářku a myslím, že ze dvou klubíček to bude fungovat dobře a i ten vzor a barva se mi hodně líbí. Vidíte, i tady to dobře drží v sobě, ta příze. A tady tedy přidám to další klubíčko. Tady mám tedy ten malý uzlík, ale to stejně bude pevně, takže to vlastně vůbec nevadí. A já pokračuju dál stejným způsobem. A teď jsem se dostala až sem. Není to tedy úplně čtvercové, je to trošku delší na šířku než na výšku, ale už nemám tedy dostatek vlny, takže to teď zakončím a předtím, když to zakončím, musím samozřejmě ten polštářek dát dovnitř. Tak tady si vyndám tu jehlici a co je tedy vidět, že je to pěkně nahuštěný vzor, že ta bílá toho polštářku vůbec neprosvítá ven, musím to tam trošku napresovat a tady to ještě celé uzavřeme. Tak, háček si zase vrátím naspátek do té práce a tady mám ještě ten zbytek vlny, to už by mi ale nevystačilo na další řádku a ještě na uzavření. Proto to tady ukončíme. Tak a tady to protáhnu skrz obě strany. A tady to další očko. Zase skrz obě strany. Přidržovat ještě.
celé uzavíráme. Tak. A teď už se na konci u téhle špičky, tady to můžu vytáhnout a trošku ještě zapracovat, ale tím už máme polštářek hotový. Jsou to opravdu tlustá očka, je to tedy tlustější než můj palec. A myslím, že i ten tvar toho polštářku je pěkný a hodně mazlivá, vlna i hezký vzor. A ještě s další řádkou by to bylo úplně čtvercové, ale teď je to tady trošku obdélníkový polštářek, hodně měkoučký, příjemný na pohmat. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, budu se těšit na vaše komentáře a taky na příště.